Ahoj, já jsem Martin Ogolo ze Scootshop.cz a vítám vás u dalšího unboxing videa. Dneska koukneme na Slamm koloběžku Tantrum V8. Si znáte tu písničku Slamm Tantrum. Docela výborný, no. Tak jo, pojďme se na ní kouknout. To je koloběžka pro začátečníky, takže jako koukneme, jak vypadá uvnitř a jak je zabalená. Jo, že jako klidně můžete na to mrknout, zabalená je v podstatě. Se tam teda jako hejbe, ale jako myslím, že dobrý zase, ona je bomba, že ona je k sobě jakoby stažená zikama. Tak, co k tomu ještě máme, ten super jakoby návod, ještě co je bomba, je to, že tam máte nějakou stickerku, ale máte tady vlastně grip tape, který se podle mě lepí tady jakoby na ten headstup, jo, že my když jsme dělávali tohle jakoby ty nose manuály, jako jo. Přestanu. Co je? Mám si dal na burál. Píči, já jsem na vajkrabice. Tak jo. Tady kameraman, ty nám se vyboural, ty ještě bych musel platit tyho zdravotní, ty jo. Tak jo, pojďme si koloběžku rozdělat, mrkneme na ní a něco si o ně řekneme. Máme vytažené řídítka. Řídítka vypadají takto. No, co se týče gripů, tak jsou měkký, to překvapilo, nebo nejsou tak tvrdý, jako jo, jako třeba těch dražších modelů. Docela je hezký, jakoby barevně, co se mi líbí teda, to je pěkný, je koncovky, to je takové jako fakt hezký, že to mají to zapuštěný, to se jim teda povedlo. Jinak jsou to ocelové řídítka, normálně klasický rozměr, jo, že to jsou standardní, než jsou to oversize. Jinak má to trojitou obínku, když na to ještě takhle zkoukneme, tak ta trojitá obínka má 8 šrouby, což je obrovský plus za tady tyhle ty peníze, a ten zářez je schovaný, což je taky obrovský plus. Jo, takže jako tady máme řídítka a koukneme teda na rozměry. Tak, délka řídítek, nebo vejčka řídítek je 490 mm cca a šířka řídítek je nějakých taky 490 mm, je to cca vždycky. Tak pojďme na to nejdůležitější a to je tady tato super deska. Tady vidíme prostě krásný grip tape, ten se teda povedl. Je tam konkej, který jakoby cítím, což je super. A pojďme se kouknout třeba odzadu tady, odsaď. Co se týče koleček, to se točí teda dobře, tam jsou snad ABEC 9, ne? Jo, ABEC 9, jestli koukám dobře, což je jako bomba, jsou teda 100 mm ty kolečka s plastovým středem, jo, takže jakoby spíš pak třeba koupit s hliníkovým středem kolečka. Co se týče brzdičky, tak no je klasická brzda bezpružinková, tady máte na imbusy, které dotáhnete, myslím, že jsou imbusy 3, takže jako hlavně bacha, ať to nestrinity, a když půjdeme tady jakoby dopředu, tak krk je svařovaný, dvojdílný, má tam vlastně neintegrovaný headset, takže vlastně misky, které máte nalisovaný do koloběžky, IHC Compression systém. Ta vidlice je bezzávitová, dvoudílná ocelová vidlice, což je jako super, ale ty kolečka se fakt teda točí dobře, ale hodně hustý. Hodně to Slamm, takže se není čemu divit. Je to neko, má to vlastně neko headset, jo? Ty neka headsety dělají docela jakoby dobrý. Jinak, co se mi třeba líbí, je tady tahle taková ta plastová krytka, myslím si, že to je kvůli toho, aby tam malí děti nestrčili ručičky, ale mají to docela hezky jakoby designovaný. Jo, jinak spodek desky vypadá takhle, je super to, že vlastně ty svary jsou jakoby vnitřku té desky a ty grindery to hezky jakoby chrání, takže vám bude chvilku trvat, než se dogrindujete vlastně k těm svarům. Jo, jinak jako bomba, zase další bomba, jako to fakt je pěkný, tyjo, já miluji totiž barevnou kombinaci oranžovou s modrou, to fakt vypadá jako hodně dobře. Tak pojďme kouknout na rozměry desky. Rozměry desky je nějaký 495, je délka a šířka je nějakých 115 mm, když se koukne na Food Space, tak to je nějakých 340 mm. Tak jo, pojďme koloběžku složit dohromady, něco si o ní řekneme, uděláme drop test a můžeme ji otestovat pořádně. Tak jo, koloběžku máme složenou a teď jsem si všiml, že to vlastně není oranžová barva, ale žlutá, ty jo, asi jsem barvoslepej. Tak. Váha této koloběžky je cca, tady se mi to blbě to, 3577, což je jako celkem good. A pojďme se kouknout, možná ještě tady vyfikneme celkovou délku tohlete kolobrndy, teda vejšku, sorry, já to furt pletu, si kameramanem je to, ty jsi idiot, ty si nemůžeš zapamatovat jedinou věc. No. Takže 740 asi milimetrů, cca, jo, ve specifikacích to máte přesně tak. Jdeme na drop test. No, to je pohoda, na to, že to je tak levná kolobrka, takže dobré, headset. No, ještě to nebudu dělat, ještě bych to zničil, tu koloběžku, ale je totiž objednaná a zrovna dneska ji budeme posílat jakoby pánovi tu koloběžku, že se omlouváme, že vaši koloběžku jsme rozbalili. Tak, pojďme si říct něco o téhleté prdělácké koloběžce. Za mě jako kolobrna úplně super, na to, že stojí prostě 2200 nebo 2300, tak nějak zhruba má tu cenu 2,5, tak má opravdu docela super komponenty. Líbí se mi ty koncovky, jak jsou dělané, líbí se mi barevná kombinace té oranžovo-modrý, teda žluto-modrý. A jedinou, co asi bych jako možná vytkl, tak je to trošičku to balení, protože tady jsme si všimli, že ten grip tape je trošičku jakoby poničené, jo, a to možná půjde jakoby vyčistit od těch řídí, takže bych je možná trošičku lépe jakoby zabalil, ale stejně jednou se na tom projedete a bude to vypadat ještě hůř. Tak jo, koloběžka fakt je za mě dobrá, pro začátečníky určitě doporučuju. Tak, doufám, že se vám tady tohle video líbilo, když máte tu koloběžku, tak vy to napište tady dolů do komentu, jsem zvědavej na vaše názory, nebo co si aj o ní myslíte, určitě nás nezapomeňte sledovat na našich sociálních sítích. A nezapomeňte dát like a sdílet tady to video. Tak a čau u dalšího videa.